Takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu z našeho bunkru. Jak můžete vidět, začali jsme tady pokrývat ten prostředek. A přemýšlím, že bych asi pokryl ten prostředek a tady bych už to nechal. Ale ještě nevím. Já bych udělal možná ještě i jakože tady. Možná jenom takhle. No. Tady zůstal jen takhle. Jako možná, no. To by možná šlo. No, jak můžete vidět, zatím ve vězení žádná kostra není, takže je to dobrý. Ani žádná kost. No, Zvířete. no, takže skvělý. Kdyby jsme tam naklipali, Ten už jsem našel. No, jak můžete vidět, pořád je tam co jako hovado, tam bych se tak strašně vyspal. Tak dobře, kámo. Jak můžete vidět tady veverky, že? Veverky na nás hážou jejich potravu, že? Že jo? Já jsem chtěl říct, že ta díra je zasypaná, ale ona je tady. Přesně tak. Další díra je tamhle, jak jde náš kolega. A příště se vám ozvu. Tak zatím.